Sága je u konce, Griezmann přestupuje do Barcelony. Co v dnešním videu uvidíte, řekneme si několik zajímavostí o Griezmannovi, odhalíme si detaily jeho přestupu do Katalánska, Zhodnotíme jeho přestup a ukážeme si pět ideálních sestav Barcelony právě s Griezmannem. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň v popisku máte klasický odkaz na náš Reddit, kde můžete tvořit meme obrázky a tak dále. My já na ně budu reagovat. No a stejně tak v popisku máte i odkaz na náš herní účet Gaming Zone, tak nám tam určitě nezapomeňte hodit odběr. Ale teď už pojďme na dnešní video. A začneme několika, nebo ne několiká, ale pěti zajímavostmi lomeno fakty. Na ruce si nechal vytetovat Ježíše, respektive máte tetování spojený s náboženstvím, což ne úplně každý o něm ví. Byl potrestán za párty. V říjnu 2012 zašel ze spoluhráči z tehdejší reprezentace do 21 let v Paříži do klubu, z čehož vzešel zákaz reprezentování na 14 měsíců. Následně byl ale omilostrněný a jel s týmem v roce 2014 na mistrovství světa do Brazílie. Respektive nebyl mu ten trest ukončen dřív, ale po konci trestu se vrátil do reprezentace. Rád hraje hry na Xboxu. Na mistrovství světa 2014 byl Griezmann zachycený, jak si sebou bere celou konzoli Xboxu, což potvrzuje jeho závislost na hrách, kterou nijak sám neskrývá. Ve Francii ho odmítli. Rodiče Griezmana nechtěli, aby Griezy opouštěl rodnou Francii, ale důvod, proč odešel do Realu Sociedad, byl jednoduše ten, že ho několik předních klubů ve Francii odmítlo. V Lyonu nebo Paříži si teď asi trhají vlasy. Trenky Spongebob. Na závěr tu máme jednu fanhistorku, když hrál ještě v Realu Sociedad, tak ho vyfotili při zápase s tenkama od Spongeboba. No prostě, na druhou stranu proč ne, je to jenom taková spíš fanhistorka, není to nic, že by to mělo být špatný nebo tak, ale asi neznáme moc fotbalistů, který hrají z trenka od Spongeboba. Co se týče samotného přestupu Griezmana, tak zde bylo několik komplikací s jeho výstupní klauzulí. Na začátku byla jeho klauzule 200 milionů euro, s tím, že prvního 7. se klauzule snížila na 120 milionů euro. Atletico na Barcelonu podalo oficiální žádost, protože podle nich s hráčem jednali ještě v momentě, kdy klauzule byla ve výše 200 milionů, takže požadují její celé vyplacení, to znamená, že by Barca musela dalších 80 mega doplatit, s čím samozřejmě nesouhlasí, ale to je problém, který si oni musí vyřešit u soudu. Z mého pohledu bylo jednání Barcelony naprosto standardní a nevidím v něm vůbec žádný problém. To, že se s hráčem předem baví, je podle mě naprosto přirozený. My jsme to řešili v rozkecánu a já s tímhle problém určitě nemám realita je teda taková, že Griezmann do Barcelony přestoupil za 120 mega a z mýho pohledu se jedná o skvěle investovaný peníze. V atletiku odehrál 257 zápasů, střel 133 gólů a na dalších 50 přihrál. V defenzivní laděném atletiku to nejsou vůbec špatné statistiky a hráč podobných kvalit se v Barceloně určitě nestratí, naopak podobné posílení ofenzívy bylo potřeba. Hlavním důvodem nákupu Griezmana je Luis Suarez, kterýmu je už 32 let a dlouhodobě má problém dávat góly v lize mistrů, což na což prostě Barcelona doplácí. Jo. Celkově neměl ani nějak špatnou sezonu, protože střel 25 gólů a na dalších 13 přihrál. To jsou více než dobrá čísla, v tom bych neviděl vůbec žádný problém, jenže právě Liga mistrů, kde se hrajou největší zápasy, tak to už je problém, protože on v Lize mistru střelil jeden jediný gól. A to je zkrátka na útočníka klubu hrozně málo a je to nepřís... Zkrátka statistika, kterou nemůžete tolerovat v takhle velkém klubu. A za dva roky vstřelit v lize mistrů jeden jediný gol, to je fakt málo a tady vidíme, že Suarez prostě ty velké zápasy dlouhodobě nezvládá. Neříkám, že v minulosti je nedával, naopak byl, vz... byl v nich vynikající, ale ten point je ten, že zkrátka poslední dva roky mu to v lize mistrů nestřílí a přestože těch 25 gólů v lize nastřílel, samozřejmě pomohlo to vyhrát titul, ale bylo to proti menším soupeřům, kde zas tak úplně extra náročný není ty góly nastřílet. Barcelona asi něco podobného vidí, no a právě proto se rozhodli radši pro Griezmana, na druhou stranu, Griezmann taky není žádný mladík. Jo. Je mu 28 let, ale to znamená, že je v nejlepším fotbalovém věku a teď by měl zažívat to nejlepší období své kariéry. No a jeho čísla v lize mistrů letos 8 zápasů, 4 góly a to se bavíme o úplně, ale úplně jiných číslech a přesně podobný přínos ve velkých zápasech Barcelona potřebuje. Zároveň je podobně jako Suarez pracovitý, takže tento přestup dává smysl po všech stránkách. Sice stálo hodně peněz, 120 mega určitě není málo, ale platíte si za velkou kvalitu a top hráče. Takže na dnešní poměry je to odpovídající cena si myslím. Není to nějak přestřelený? Samozřejmě, bude otázka, jak si sedne s hráčema, jestli se dokáže adaptovat na Barcelonu, je to přece jenom něco jiného než Atletico, ale já si myslím, že ta cena, kterou za Grizzlyho zaplatili, tak je naprosto adekvátní a osobně v ní nevidím jako žádný problém. Naopak ten přestup hodnotím pozitivně. Nemyslím si, že je to nějaký banger, že prostě je to extra výhodná cena, to ne. Myslím si, že je to prostě jenom přiměřená cena, která odpovídá kvalitám Griezmana. Teď je ale otázka, jak Griezmana napasují do sestavy. Zvlášť pokud přijde Neymar, tak to bude velice zajímavý. Jako rovnou na začátku vynecháme nesmysly ve slu 4 2 3, 1 a Griezem jako podhrotem. Je důležité si uvědomit, že Griezmann sice hrál v atletiku staženějšího útočníka, ale za ním byla čtveřice tvrdě pracujících záložníků, kteří pevně drželi střed Pokud by Barca šla s formací 4-2-3-1, v záloze by byly pouze dva hráči, což je totální sebevražda a přestože je to mokrý sen několika fanoušků, tak podobná sestava by prostě nedávala vůbec žádný smysl. Maximálně na zápasy s menšími týmy, jo, tam teoreticky prostě můžou vyběhnout z tohle sestavu, ale ve velkém zápase je to naprostý šílenství, nereálný, nemožný a už vůbec ne pod Valverdem, jo. A, a tím, takhle, my víme o Valverdem, že je velice defenzivní trenér, ale pod žádným trenérem, který přemýšlí a nějakým způsobem dbá na taktiku, tak nic podobného není reálný a není to něco, s čím byste měli nárok na úspěch například ve zemistru. Neříkám, že se takováhle sestava nemůže objevit, například v závěru, když potřebujete dotahovat, je to velice pozitivní, že můžete vytáhnout něco podobného a mít tam čtyři extra ofenzivní hráče a všechny čtyři velice kvalitní. No a nebo potom teoreticky v těch menších zápasech by to asi šlo, ale nemyslím si, že je něco podobného reálný dlouhodobě. Takže prostě tuhle sestavu můžeme si myslím vyloučit. Pochybuju, že by se něco podobného zvlášť pod Valverdem praktikovalo. A vrátíme se ke klasickému rozestavení 4-3-3 a mně osobně to vychází na upozadění Luise Suareze. Griezmann by se měl posunout do role klasického útočníka právě místo Suareze a mít vedle sebe dvě křídla, která ho budou podporovat. Pro Griezmana ideální pozice, navíc pro Barcelonu se nic extra nemění, pouze zvýší kvalitu svého kádru výměnou individualit v útoku. Suarez má stále možnost odejít jinam a myslím si, že by se Barcelona jeho prodej nebránila, pokud by přišla zajímavá nabídka, ale spíše si myslím, že v klubu zůstane a bude plnit roli náhradníka, případně se budou s Griezmannem střídat podle výkonu. Na oba by podle mě to mohlo vytvářet zajímavý tlak, protože budou tam dva top hráči, přestože Griezmann bude mít lepší výchozí pozici, tak Suarez není žádný B a on by na ní mohl vytvářet tlak, což by mělo pomoct především samotnému týmu, protože když oba dva se budou mezi sebou hypit, tak si myslím, že bude z toho těžit primárně ten tým. Zároveň ve hře je varianta i s Griezmannem na levém křídle, což si nemyslím, že je úplně ideální možnost a v případě příchodu Neymara by tahle varianta úplně padla, ale zatím je Neymar pořád hráč Paříže a není jistý, jestli vůbec přestoupí, takže i s tohle variantou musíme počítat. No a díky tomu by se teda do sestavy vešel Luis Suarez, nahradili bychom Dembeleho, doleva bychom posílali Griezmana. Jak říkám, jako Griezmann vlevo prostě nenaplní si tam celý jeho potenciál, on když už, tak by měl hrát zprava, což je nemožný, protože je tam Messi, takže to je absolutně bezpředmětný řešit a teoreticky by Zleva jako asi dokázal zahrát s tím, že by mohli být se Suárezem v jednom týmu, ale nemyslím si, že je něco podobného reálný. Spíš, co si myslím, že pokud by chtěl Valverde dostat do sestavy Messiho, Griezmana i Suáreze, tak je mnohem lepší variantou Diamant, kdyby Griezmann nebyl odsunutý do křídelních prostorů a stále by se do sestavy vešla celá trojice Messi, Suarez, Griezmann. Střed hřiště by zůstal stejný, pouze by krajní beci museli dostat více ofenzivních úkolů, aby pro pokryli prostory na křídlech. No a pro Barsu to není úplně obvyklá taktika, ale se současným kádrem si něco podobného dovedou bez větších problémů asi představit a myslím si, že jsou schopní to takovýmhle způsobem poskládat, protože Diamant, mají zkrátka na ten Diamant hráče a samozřejmě, potom bavíme se o tom, když přijde Neymar, tak je Diamant prakticky neřešitelný, nebo jasně, můžou hrát teoreticky v Diamantu uh, Griezmann s Neymarem, tak je to možný, ale myslím si, že v momentě, kdy přijde Neymar, tak prostě klasika 4-3-3, kdy právě v Messi, v levo Neymar, no a ten trojzubec, který my jsme znali se Suarezem, tak akorát by teďka byl s Griezmannem. Já si myslím, že tohle varianta je úplně ideální, asi nejlepší možná, a dejte mi schválně vědět vy, jaká varianta je podle vás ideální. A klidně tam dejte jednu bez Neymara a jednu s Neymarem. Jestli bez Neymara hrát ten Diamant, anebo hrát 4-3-3 s Dembelem. Je samozřejmě, no, pořád jo, čekáme Neymar, přijde, nepřijde, nemusí přijít, jo, to tam, tam nevíme zatím, ale zkuste mi dát do komentářů váš názor, co vy si o tom myslíte případně hoďte mi i komentář na to, jaký je váš názor na přestup Griezmana, jestli to byl dobrý přestup, jestli si vybral správně, jak hráč, tak stejně tak, jestli si vybral správně i klub, jestli třeba nemohli sehnat někoho lepšího, nebo jestli by se naopak Griezmann nehodil někam jinam. No a nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na Reddit a na náš herní účet, takže dejte nám tam odběry, protože chystáme se tam fakt natáčet jako pravidelně. Já si myslím, že ten herní účet by mohla být sranda a zvlášť jako Reddit bych rád natáčel, protože to fakt může být jako prdel a myslím si, že i pro vás by to bylo fajn, bylo by to zase takový trošku okořenění, trošku něco jiného. Samozřejmě natáčeli bychom to na, na herní účet, Sem, tady ten kontent zůstane stejný, tady ho mít nebudeme, ale na herní účet je ten prostor, takže si říkám, proč ne, když máme tu možnost. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, někdo mi volá a volá v prostě ideální čas, protože akorát končím, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.